Že dobrý den, dámy a pánové, jsme tady s Yeti a hrajeme tak miliardu modifikací Doors. Co jsi tam všechno navolil, Viktore? Já nevím. A máme to tam máme malinko životu, jo? Jak se jim nediv trošku, jo. Ježíš, panebože, to je tohle. No to mě nezajímá, že... Panebože, to jsou April Fools. Chat use trick or treat, voice encounter o. Chat controllers custom seed. Mau. Počkej, jak to, že nám to dává minus 90%, když však to jsou všechno hrozně těžké modifikace. Já se dím, že to je takhle málo života má nás ten výtah nezabíjal, to je jedno. Kamo to jak ten výtah je úplně zbortěnej, to je jedno. Já doufám, že najdu nějakou užitečnou věc. Oh my god. Oh yeah. Co to bylo? Vejdem. Ne, já jsem vzal tohle. No to je Quandalen Dingle. Moneyvalk! Awesome, an idol. Já jsem našel Moneyvalk. A já jsem našel zapal. Nice. A náplasti. Kámo, ty mi ty náplasti furt bereš? Ne. Aha, sorry. Jednu si vzal, to jednu já. Já zapomněl, že já nemám vlastně U mě jsou 2 náplasti. Tak si je vezmi. Já našel první žárovku do generátoru. Kam pojď nějaký dobrý bombonek. Hele, našel jsem obě 2. Nice. Opovaž se, Viktore, opovaž se mi zdrhnout. Máš bombonek? Nemám. A radši ani to teďka s těma hápkama vlastně riskovat nechci. Oh my god, coiny. Kam teď musíme dávat mega bacha. Proč? Tak jako promiň, ale s našima života nás doslova zabije úplně cokoliv. Jo. Já našel bombonek. A náplast. No! Co se stalo? No hiding for you. Já jsem mrtvej. Já bych řekl, že je raškám pro mě jenom. Ale já jsem si ubral mega moc hápek. To je zlý. Tak pojď. Co to je? Kamo, Viktore, co jsi to všechno ty modifikace pro Bůh navolil? Co? Kamo, já doufám, že nenarazíme na nějakýho pitomýho Jeff the Killera teďka, protože by bylo smrtící. Ne, nemáme Jeff the Killer. Nemáme tu modifikaci, jo. Nemáme April Fools. Aha. Jo, máme vlastně trick or treat. Sorry. To spletl z April Fools. Tam nic není. Jak jsou bombony? Jak jsou bombonky? No, kamo, s bombonkama mám docela špatné zkušenosti. I just got something. Viktore? New item alert. Asi neuvěříš, co jsem našel. Co? Okay. I just got something. Mám medvídka. I sleep. I spy. Jo a... Bacha, tam jsou ice, jo. Já jsem se ztratila, nevím kudy. Jo, tudy. I'm coming in. Hello? Co to bylo? Skříš. Já jsem ve skřínkách. Jsem taky našel místnost se skřínkama. Mám náplast. Jsem si vzal. Další. Počkej, proč je tu síkovo oko? Víte, nemám to sníst? I'm entering the room. Jo, já mám jedovatý. Já vím, že mám tenhle. Cože? S ním je to na 2. Viktore, to ne. Počkej, nejdřív si nabereme náplasti. Jako jo, kolik má životu. Hele, já to našel. Co jsi našel? Já jsem našel dveře. Čekej na mě. Počkej. Já našel červenou bednu. Co? Že jsem našel červenou bednu. Čekej na mě. Mám 15% a našel jsem náplasti a červený bombonek. Got a new item. Já mám modrý bonbon. To víš, co znamená červený bombonek, že ano? Že je to? Cože? Že to ne, No právě, že ani tolik ne. Ty bombonky mají
Jako třeba Kendai, ten se dá poznat. Ale to by jinak byl fakt úplně. Jak vypadá Kendai? Červený, červený světýlko. Já mám modré žele. To dělá různé věci. To je takový. Já mám healo, ten gouge drop. To je OP. Já jsem dostal životy navíc. No, ale z toho mě kdysi padl ten. Kendai. I just opened a door. Že to bylo FBI Open. Jo, bylo. Kámo, tahle modifikace mě That was a začíná brand new bavit. hat. I just got something. Počkej, kde je moje baterka? Jo, sorry. Díky. Do zadku. No haj. Oh yeah, I got an item. Co to bylo? Bombonek. dělal? Bombonek, který mě málem zabil. Kolik má životů? Tak možná. New item alert. Myšička, mě myšička. Nekecej, hodíme jí bombonek. Awesome, an item. Nedomaj nápad. Hej Mo, tady si vezmi tenhle bombonek. No, to je tak roztomilý. Já mám pocit, že o to nemá zájem, brácho. Awesome, an item. Ty jsi to sebral? Já mám pocit, že o to nemá zájem, kámo. Ne, nechce to. Brand new item. Já jí hodím glowstick. Ne, tu baterku jí neházej, to je moje baterka. I když zkusí to hodit, tu baterku. Cheese. Awesome, an item. Jo, to je dobrý. Ty krásu, to dává hápek jak šílenec ten sír. Kamo, jestli mi za tu svítilnu nedáš nic dobrýho, já tě zabiju. No to si Item dělá. kit. To mám může jen tradovat dvakrát. Jo, právě jsme to vyčerpali. I just got Já something. si stala bombonek. Guidance! Jo. Já našel Guidance. Koukej, co mě to odhodilo někam. A já vím, kde jsou další dveře. Opening the door. A dochází mi zapalovač. Slyšel jsem skříň. Počkej, já našel skřínku zamčenou. A mám Got a lockpick. new item. Mám žlutý žele. Oh yeah. To jako fakt. Jo, žlutý žele mám. Ne, já jsem našel jenom laser pointer v té zamčené skřínce. Koukej, já mám žlutý bombonek, mám to sníst. Zkus to. Herobly. Aftertaste. To je co dělá. Nevím. Kamo, to je tak... Hele, mě to dostal Guidance. Já jsem si žral červený bombonek a za to jsem dostal Guidance. To je Owie. Hej, ten Guidance je fakt ale dobrý. Ten si potom nechám... Hej, mě to zavilo ve skříni. Já vím. Awesome, Viktora, an item. víš o tomhle? Jako bombonku. Jo, vím, cookie je někdy je dobrá, někdy. Your finally turn a green. Za to bych chtěl ten I got achievement. again. Když vypiješ tu kol... Item kit. Made with gold. Já dostal prostě goldy, nice. Není vůbec špatný. I wonder Já what mám this does. červený žele. Glowing, to není špatný. A co to dělá? Funguješ jako velká baterka. I hope there's nothing scary in here. Hele, já si ten Guidance nechám, až opravdu budeme potřebovat poradit. Ten je... I just got something. Um, Oh yeah, I got an item. Mám sníst? but... Got Butterfly a new thing. item. Oh yeah, I got an item. New item alert. To je ta... Mě to prostě vyhodilo veškerý item, já jsem si je potom mohl sebrat. I wonder what this does. Oh yeah, item. Invested? Got Ne, sakra, jak kdy... real time. Tam... Tady už je kousek figura. Si myslím. Já mám totálně málo hápek, ale fakt jako totálně. Jo? Já mám právě že docela dost. Ne, já mám malinko, já mám hrozně malinko. Já ocením všechnu životy. No Guidance teďka nepotřebujem. Jo, my to potřebujeme vytlačit. Screech. Já toho Screeche miluju. To je skvělý. Mě zajímá, jak bude znít figura. Já myslím, že normálně. Ne, to snad ne. Proč? Já nechci, aby vypadal normálně. No, vypadat asi bude normálně a zní taky podle mě. Ne, já chci, aby zněl. Máš život. awesome, an item. Kamo, já sežeru tu čokoládu. Jo, to je to Butterfly Finger.
Mě akorát vyhodí veškerý itemy. I just got a new item. Oh yeah, I got an item. New item alert. Já tam jdu. Či ale já mám teďka tu věc. Já mám taky. Aha. Čekej na mě. Neboj. Jo, to je o to. Jo. Já našel laser pointer prostě. Lízátko. Jo, bojím, já nemůžu nic k smrtící. Lízátko, myslím, že by měl mít popisek, to už jsem si jednou dal. Oh yeah. Ne, ty budeš mít. Čokoládový lízátko. Tak to jsem ještě neměl. Já to nebudu jíst, protože já mám málo životu. Tak mi to může zkusit dropnout. Ale tady to někam vede, já to tam... Ne, tady máš. Počkej, Got a Já new ti to item. dám. či já jenom prozkoumám tady ten Jo, já ti to dropnu. Oh my god, to je další kvajc. Tak teď se můžem dvakrát úplně brutálně ztratit, ale vždycky... No. Oh shoot, what's this? I can stop. To bylo zrovna OP. Door noise. To je totálně OP. Jeffy. A to vypadá, že zní normálně. Tak, nic. Škoda. Tomuto video už má 11 minut. Healer. Našel jsi? Jo. Moje. Ok, že jasně. I'm opening the door. To je tak divný. 113. Se jdu podívat nahoru, jestli tam něco není, kromě Ne. skříně. Je tu! Oh yeah, Já item. mám černý bonbon. New Já item mám alert. pendrek. Je, Ten je jedovatý. já našel náplasti. A mám skoro plný hápka. Tak mi ho dropni, já ho vyzkouším. Můžu na plastě, já mám malinko. Čekaj, tam už nic není. Oh yeah, I got an item. Pst, Skejčové. vyřešeno. Aha, tak asi ne, no. Hele, já ho tady nemám. Aha, tak mám. Ale to už bylo asi přirozený. To... Zhebnout se nemůžeš. Ne, že jo. Aha. Tohle mě zabije. Ten Screech, to je... Jau. New room. Kam tady je tolik zamknutých skříněk, ze kterých Jo, mohou tady padnout. něco svítí. Já mám sítku. Oh yeah, item. Termini... Co znamená? Počkej, co? Terminál Velocony. I was gonna brand new Ježiš, to je bag. tohle. Já jsem to nejedl. A co to dělá? Já nevím. Je to slyšeno. No asi mi tak nějak nezbývá nic jiného. Jo, to je tohle. Co to udělalo? Že se odletěl někam. Já jsem teda někam moc daleko neodletěl. Oh yeah, I got an item. Mám glowing. Já si posvítím si... No ty vogy, nekecej. Je naš... Oh yeah, I got an item. To chci. Pozor. Já dostal dobrý bombonek. I was gonna brand new bag. Já dostal toho síka z toho, škoda. Room for more? Co to? I was gonna brand new bag. Ne, já nechci ps. Ale já mám toho glowing, to je OP. Open. Promiň, že já jsem ti to udělal. No do psí. Já jsem šel blbě. Jaký? Tohle, tady mi asi... Ne, já jsem šel taky zase blbě. Já jsem asi mrtvý. Já jsem mrtvej. A to je konec, dámy a pánové.